Tak ahoj, ahoj. Vítejte u Elitu. Mám tady tuhle krásnou misi. A tyhle úplně nádherný peníze. Tak se pokusíme to neskazit. Vidíme, co to udělá. Ideálně se o to zase pokusím, aby to bylo covertly. No, aby o mě nevěděli. Tím, že vypnu ten a ty alarmy. Jenže, jak to tak jako chápu, že to asi tak bude, nebo to tak bývá většinou, že ten, když je to nějaký vysoký oficír, tak bývá právě u těch alarmů, no, takže ono se to podle mě vyřeší tak nějak samo. Každopádně jdeme ho psát do tote. Tak, neznám tento systém, ještě jsem tam nebyl, evidentně. Nebo aspoň. Ale byl. No. Prostě si myslíš, že jsem tam nebyl, tak jsem tam nebyl. A uvidíme, jak to dopadne. Můj plán je takovej, že tam doletím, vypnu alarmy. Tím skenerem v tom režimu overload, tak zapnu toho člověka. No a pak doufám, že se mě nikdo, že se mě nikdo nevšimne při tom. No. Tak se jmenuje Leonardo Hamilton, se jmenuje. Vincent's Work. A je to high security. Course, takže taky to je, ono to bylo myslím threat level 5 to bylo, jo, takže to bude možná taky proto. No. Teď tam jenom doletět a přežít to. Sila se pořád online. Jsem si omezil FPS na 120, že jako... To. Zkusím se, jestli... Když je... Já mám display, který má 160 a taky to tady není, no, takže jako zbytečně bych to měl třeba jako naplno. Jo, pak to jede... Takovýhle čísla to tam hází, jo, třeba 200 a tak. A podle mě se snaží jako hrozně moc potom zbytečně ta grafika, jo, jakože... No, že rozdíl tam není žádný. Takže proto mám 120, jo, by bylo jasný. O těch 144, že bych tam ustavil. Ať je to aspoň blíž tomu display. No, v settlementech stejně mám jako šedé třeba, tak jako pade šedé, tak jako... Tam se to ani neaplikuje. Tohle nastavení. Takže tak. Surface
Surface scanned by 50%. Surface scan complete. No, nějaký geologický věci jsou tady. No, to bych dělal teďkon ten, exploring, tak se mi to určitě bude hodit. No, jedu. Tak, gravitace 0,12, takže to je jako víc než třeba těch 0,05 a tak. Takže to nebude skákat tak daleko, ale pořád je to super. Vidíme. Tak. Uvidíme, no. Provincence. Jaký to má layout, ani nevím. Mám pocit, že jsem tady fakt nebyl nikdy v téhle stanici. Takže ani ten, i ten název je mi nepovědomý. Takže uvidíme. Tak. A už nám to říká, že jsme tam přijeli, takže není cesty zpět. A tentokrát tu misi jako pěkně neskazím, jo? Protože jako 2 mega za pozemní misi, to je pěkný. To je velmi pěkný. Tak. Jo. Vypadá na menší nějaký settlement, anebo... Nebo blbě koukám, ale tady je... Jo, to je ten... Rodriguez. A teď potřebuji najít nějaký terminál. Že... tady to si pak jako vybrakuju. Protože... Jak se jmenoval ten člověk? Leonardo něco, že jo? No. Jo, budu muset jenom najít. Terminály jsou uvnitř, tam se nedostanu, nebo tam je nula? Tam je nula, tak se necháme naskenovat. Nazar. Já. Of course. Tak, a tady teoreticky je terminál. Tak, najdeme pana Leonarda. Boris. Leonardo Hamilton, that's him. Level zero. To je nějaký default guy, jenom já jsem si, že to byl nějaký... Trojkovej to, on bude v tom command centru, ne? To tak vypadá, co je tam? Není. Nebo je? O, Rodriguezova. Tak jo, co je? Dvojka, je on ještě dokonce tady někde. On je venku. Oh. On je normálně tady. No, tak jako... Chvilku budu sledovat, ale vypadá, že... Skoro vypadá. Že tu nikdo jiný není. Tak to je... O to víc easy. Akorát ten skimmer se mi nelíbí tamhle. Tak já spíš přemýšlím, že vypnu ty bezpečnostní prvky.
ti nevypnu tady v tom. Tohle nemá command center, tohle je nějaká agrikulturní jednotka, ne? Industrial, jo. Pilot bed types are usually busy. Always legal work, right? Yes, of course. All finished. Tady nic není. Takže teoreticky. Tohle co? To je agriculture jednotka, takže já když vlezu do toho habitátu. V tom poweru. Dorm. Často tady v těch. Bývají totiž ty. Jak se to jmenuje? Ty panely právě. Ještě to jednou zkouknu. A neměl by tady být v té stanici. To nevypadá, že by bylo. Jo, ten není command center, tady je prostě power plant a dorm. Takže teď doufám jenom, že. Někdo prošel. Tak se nám dobijeme. O. Don't you dare. Scan detected. Zero warnings. We're done here. Yep. Bych měl novou dost energie na to. Zase mi to nebo tam nikdo není. Je. Hle, a to je trojkový ten. A já jdu naštudovat, kudy chodí. Často mají jenom takovou trasu tam zpátky. Za tím reaktorem, že jo? Kde budou ty vypínače všechny? Někde. Nebo ne? Ne.
vypadal, že jinde. Kde jsou ty vypínače? Jsem se pak myslel, že to vypnul tady. Ale aspoň se budu moct podívat. Tady alarmy. Tak. Takže se vlastně nemusím bát něčeho, že bych tady dělal špatného, tak to je jo. V případě, to jsem se nedobil. Kde byl ten power sucker? Tady v tom sloupu, ne? Jo. Tak. V tom případě dobrý. Já se jdu pokusit vypnout ty alarmy. Tady být můžu, to je v pohodě. Takže to je. Robí. Nejdřív půjdu nahoru, protože... ještě někdo nahoře. A tím, že má higher ground, tak on vidí dolů, že jo. Tak. Případně to je to, co chci vypnout. A teď mě vidí, takže na to nebudu sahat, dokud už mě nevidí, jo. Settlement alarms. Tohle je strašně blbý, že musím ho chce postavit. Tak. Ups. Zapomněl, že stavuju. Tak musím být opatrný, aby mi nezdrhnul ten. Taková větkyně. Jsou to kriminálníci, tak je. Odkriminálníme tady. A samozřejmě uděláme co?
No, nakonec ukradneme power ten. Jak se jmenuje ta věc? Tak, tady bude chodit jeden. Jo. Musím zjistit, jak to má cestičky. Někdo si všiml? By bylo divný, kdyby si někdo nevšiml. Ty jo, 17 000. No, koho pak tu máme dál? Zase trošku dobijeme. Tohle hra přímo pro mě, protože jako já úplně nesnáším, když mám vybitý telefon třeba na méně než 80%, jo? Kde jsou všichni? Tady, ale tady. Nejsou tady nějakou náhodou ty terminály. Jeden terminál. Tady není terminál, zajímavý. Fakt prostě randomizovaný. No. Ještě tu někdo určitě nějaký terminál bude. Vidím. To jsou dobrý věci. Hello, data. Downloading data. Transfer complete. Point defense turrets disabled. No. Jo, on tam někdo našel tohoto. Tak jo.
to najdeme. Yes? Back up a bit, would you? Nic není, aha. Zmizel, pano, pod očím. Jsme u toho, tak ještě tohle naskenovat jsme. 2300, no. Jsem někdo, nebo ne? Nebo to asi vidí, nebo ne? Docela nebezpečný. Se budou bavit. Protože tamhle ten tak budem se rychle trošku dobít. Jo, to jsme tady. Dobíječka byla nahoře. Suit recharging.
fully charged. No, půjdu se podívat na ten... Na ten power, no, teda. Jde dovnitř, nebo co? Tady. Dojdu si rychle do lodi. Máme čistý inventář, ať můžu dělat víc věcí. Počkat nějaký ty 3 minuty nebo kolik, než se to celý vypne, no. Jsou 3 čárky. Vezmeme power regulátor a vypadnem. Zvuky jsou docela děsivý. No tady už jsem do toho počítače. To nevidím ve dnu 4 vůbec. Ale 3065. Oh.
Moje oblíbená činnost, vypínání settlementu. Ještě rychle dobijeme. Mě zajímá, co se jako děje, to jako... Přehlíd tenhle ten locker úplně. No, někdo bude chtít přijít, ten má smůlu. Někdo tady chodí takhle, kolik jich je? Dva. Čekám, až půjdou tři. No, jako správně chodí kolem toho Pavlu tady. On se jim neodevře, no. Čtyři vidím. Okidoki. A doprava je tamhle jeden. Je ven. A rovnou nahoru. OK. S tě rovnou zdrháme, no. I don't. Super. Hotovka. Štíty se mi za chvilku dobijou. No, co? Silný. Mohlo by to být tady, ta sen systém? Bude. Tak. Skákat krásně. Pardon za zvuky. Trošku jsem tady hejbal mikrofonem. Tak. Já vlastně nějaký bounties? Ne, ale mám tyhle bounties a jich hodně. Tak, super. Hurá do Edison. Ten asasin, easy asasin tý typky tam, jak tam byla prostě venku, no. A skoro, můj mercenary rank už je skoro na konci defenseless. K třeba zjistíme brzy, co bude dál.
No, jestli dostane, že bych začínal. Tak jako 2,5 milionu, to není jako... To není málo, jako, jako vlastně docela easy misi. Huh. Jo, si představím, že já nevím, třeba to je ten Diamondback, tak ten stojí 8 mega. Tak, jo, jako bez výbavy teda, jo. Ale stejně, jako... Člověk dokáže našetřit za chvilku na tu loď, že? Jo, ty mise v té lodi jsou trošku... Že víc vynášejí. Teda jak která, jo. Ale jsou jako rychlejší, protože jako často spočívají v tom někam doletět, letět zpátky jenom, jo. Ani se tam nemusí přistávat nebo tak, takže je to takový... V tomhle víc... Snadnější, no. Stihnu... Ťup. Výborně. No, tohle už nestihnu. Tak. Já jem. Access approved. Land on pad 3-4. Zhlásil jo, žádal jsem. Decrease your speed immediately. Nope. Tak, 34, ten je až tam vzadu. Takže tuto zajezd, vrátíme bounty. Upravíme barvu. Hoho, 113 tisíc, pěkný. Pěkný. Tak, víc bounty nemám, že jo? Takže můžu vystoupit a... Jít tam k tomu týpkovi. Vrátit tu misi, no. Nebo jako vrátit. Jakože. You know. Co? Kamu je až tam vzadu nahoře. Glad to see you. I can't tell you what a relief this is. Tak jo. Recycling blocks. Tak jo. Thank you so much. No offense, but I hope it's a while. Teď netuším teda k čemu jsou. Recycling blocks, to jsou nějaký? To bylo asi data vyloženě. Recycling locks. Suit yourself. Makes no odds to me. I know y'all. Chup. Got something you need to offload? And I'm supposed to sell? I can handle it. Kdyby to bylo podle abecedy. Tak by se mi taky žilo líp. Takže. Recycling, recycling, recycling. OPR. Recycling locks 11, 16. Něco to je? A nevím co. No, to je jedno. Každopádně... Is that everything? Jo. All right. It's your loss. Každá... Příjemný. Weapons upgrade. If I don't have it, it's not worth. Sure. Každopádně... Měl bych mít teďko... Čekat, tady nepotřebuju. Tady mám... Aha, tohle by přibylo. Ale ještě... No ten suit, na tu pětku, tak mám hodně toho health monitor a power regulator, už mám zase dva, měl jsem jednoho předtím. Zupa. Takže tuto získám, tuto budu muset natáhat a tuto pak to je otázka obchodu, jakože budu obchodovat mezi sebou nějaké věci a úplně v pohodě to bude, takže.
Jo, akorát to... Já si myslím, že když budu, než najdu tohle všechno, tak během toho najdu i tohle, takže... Takže tak, takže teď jsem na čtyřce s tímhle s tím. A za svojí mojí oblíbenou brkovnici jsem taky na se trojce tam a tady už čekám na pětku, už bych chtěl být pětka. A... bych to měl efektivnější. Tak já díky za pozornost. Tady poslední pohled tak do kouzu. A zase někdy. Mějte se. A čau. Has become a market leader in less than a decade, and it's all down to the power of imagination.